Starosta nám koupil plastové pohárky a z dezinfekců zbuchal držáky. Pátek jsme přepíli Galapčánů. Na Ježíša jsme jim nesli domů a našeho Stárka na kolečkách vzali, bo jinak by ho dom nedostali. O tom, že je dámský sváteční kroj slušivý a dokáže vykouzit velkou parádu, není pochyb. Ovšem už jeho oblékání je náročné, natož něm strávit celé hody. Také proto se děvčata z Josefova každý rok těší na hodovní úterý, kdy v podvečer obléknou pánský přespolní kroj a užívají si uvolněnou zábavu. V čem se cítíte líp? V tomhle kroji nebo ve vašem dámském? Především v tomhle, aspoň já. Ano, rozhodně souhlasím. A jak vypadá program v režii děvčat? Ve 4 se scházíme, aby jsme vymysleli písničku, než přijdeme pod zelené. A pod zelených docházíme v 7 hodin s tím, že dojdeme na nástup, projdeme se a potom zaspíváme svoji písničku a pak verbuň. Pak vlastně jsou fotky a potom máme už, že zavádíme ostatní přespolní krojované. Vy jste zmínila tu písničku, i přespolní chlapci tady zpívají písničky, to se vždycky vztahuje nějak k těm hodům, nebo o čem to je ta píseň? No to záleží, někdo si vymyslí vlastně svoji, jakoby na nás písničku, my si taky vymýšlíme svoji písničku a někdo zpívá vyloženě nějakou tradiční lidovou písničku, jak se komu chce. Jako každý rok také letos nechyběl hudební doprovod dechové hudby Lanžočanka. Co bylo ovšem jiné, byly přísné hygienické podmínky, za kterých se akce uskutečnila. V Josefově jsou hody bezesporu největší kulturní událostí roku a tak jejich realizaci kvůli koronavirové situaci zpočátku provázela velká debata. Hlavně jsme díl čekali na to, jak se to vyvrbí, že jo? Nebylo jasné, jestli hody vůbec budou nebo nebudou. Nakonec teda jsou a všechno jsme zvládli, si myslím, docela dobře. Máme plastové kelímky všude a snažíme se, aby byla hygiena, jakože máme všude dezinfekce a tak dál. Rozhodnutí zásadní samozřejmě učinil starosta obce Vojtěch Pospíšil, který prostě jednoznačně rozhodl, že hody budou, protože situace celostátní a hygienická tomu odpovídala. Jsme rádi, že ta situace vydržela a že se hody můžou konat. Samozřejmě veškerá příprava hodů samozřejmě spočívá především na starostovi a na chase, ale musím říct, že samozřejmě starosta, velký matador, jeho moravské situace a prostě znalosti folklorního prostředí a kulturního prostředí široko daleko a předseda regionu Podluží zná potřeby a nálady prostě veřejnosti a tak jsme věděli, že prostě ti návštěvníci nás nenechají ve štychu a přes, jak bych to řekl, takovou problematickou informovanost, kdy někdo hody zrušil, některé obce hody zrušili nebo omezili velmi významně, tak zastupitelstvo starostu podrželo a rozhodli jsme, že hody prostě budou bez jakéhokoliv omezení, kromě hygienických omezení. To znamená jednorázové pohárky, jednorázové prostě balení potravin a podobně, samozřejmě hygienické prostředky, které jsou po stolech a samozřejmě i přístupu do areálu a podobně. I přesto, že byla organizace letošních hodů kvůli hygienickým podmínkám náročnější, nijak to neovlivnilo jejich atmosféru a dobrou náladu všech zúčastněných. Mírná nepřízeň počasí, nicméně teplota odpovídají. Musím říct, že víno, jako vždycky od našich vinařů, je špičkové a samozřejmě nějaká pálenka na zabití koronaviru tady je. Jsme rádi, že ta účast je velmi vysoká a že nás okolní chlapci podrželi, protože ty náklady trošku byly větší, ty hygienické prostředky něco stojí a podobně, ale jsme rádi, že nás nenechali ve štychu a že se hody konají tak, jak mají. Je to samozřejmě tradice a to se musí samozřejmě nějak dodržovat a tak dále. A mně se to strašně líbí, když se obleču, jsem taková speciální, hrozně si přijdu, jakože je to prostě krásné. Hodně lidí dojelo, cum cum dojelo, na pochod se čekalo, cum cum čekalo. Přes polní, samo dluhý moc bylo, večeře furt nebylo.